Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Let's Play Terraria. Je to další epizoda, ve které se budeme připravovat na boj s bosem. Těšíte se? Ne. Dělám si z vás srandu, což si nezasloužíte, protože stále sledujete tuhle sérii, čemuž se teda docela divím. Ale děkuju. Ne, já už jsem asi připraven, sice ještě nemám teda zlatý gaťata, ale tak nějak už myslím, že jsme docela ready, dokonce mám i tady ty čučky, takže si můžeme udělat, můžeme si udělat to voko, který vyvolá to velký voko a my pak hodně krutě zemřeme. Tak, ale předtím si ještě uděláme, můžeme si udělat tady, nemůžeme udělat, jsem chtěl si udělat nějaké, můžeme, tady baňky, super baňky, rozhodně lepší než tady ty baňky, takže si uděláme, kolik jich můžeme udělat, 4, no, ne, 8, máme 8 hub, můžeme udělat 8 baněk, tak, tak nakonec jsem nepotřeboval písek, abych si vytvořil ty prázdné baňky, tak to můžu vrátit. A ještě něco, co jsem si chtěl udělat, ne, tohle co akorát dám pryč, protože si budu střílet šípy, tak budu střílet tohle ty lepší šípy. Ne, ty obyčejný. Tak, co jsem tam chtěl dát, jo, písek. Přesypeme písek zpátky do bedny, z čehož bude určitě strašný bordel, ale já to uklízet nebudu. Tak, já mám takový pocit, že jsme ready a jo, peníze si dám teda zpátky, protože to jediné bych ztratil v případě, že zemřu, protože jsem strašná máčka a hraju to na easy. Takže nepřijdu o předměty. Ale to je jenom vlastně pro vás hraju na easy, protože kdybych to hrál na hardcore, to radši ne, no, kdybych to hrál na medium, tak budu přicházet o věci docela často a vy budete tak sledovat mé strastiplné pouti za ztracenými předmětami, ty vole, čeština. Ztracenými předměty, takže kde máme to takovéto voko na vyvolání takového toho voka? To máme tady, myslím, že? Jo. Demon Altar. Tak, stihneme to, ono už se rozednívá. Protože velké oko můžete vyvolat jedině v noci. Když ho nevyvoláte v noci, tak jste v háji. Tak, je to tady. Tam chci tak. Tak rychle se zkusíme prokopat. Já mám pocit, že to asi nestihneme, takže přece jenom si budete muset podívat na nějakou tu epizodu nudného pobíhání po teráři, mého tlachání o ničem a ačkejte, já udělám takhle a dám si tam, to je takhle, tady nějaké železo, no to je krásný, ne, to jsem nechtěl, tak se přepni, tak, co to tady dělá, rampouch, no to dělá asi ta louč, že, tak, hezky si tam pustíme, schodíme si všechny louče, které jsem postavil zatím tady v celé té jeskyni. Jo, ty truhly jsem si tam vážně nevšiml, to je zajímavý. Tak, co jsme našli? Našli jsme nějakou měď, provaz, který nepotřebuji, šurkiny, které nepoužívám, a nějaké poušny, které jsem si zapomněl zjít z truhly, které jsem si chtěl zjít. Tak, co máme? Máme tady Hard Climbing Claws, nějaké, máme Arcane, což nám dává 20 money. To je fajn, ale zrovna teď to asi moc nepotřebujeme, vzhledem k tomu, že manu nebudeme používat. A jedna defense je lepší než 20 mana, kterou nevyužiju. Tak, Wooden Arrows nepotřebuju. Tak, a já jsem si chtěl vzít ty poušny, takže ještě si pojďme vrátit zpátky. On je stejně už asi den.
On už je stejně asi den, takže bychom to stejně nemohli vyvolat. Ano, přesně tak. Eye of Cthulhu můžete vyvolat pouze v noci. Když se o to pokusíte přes den, tak by to očičko z těch čoček zničit nemělo. Tady jsem nechtěl, ne. Zničit by to nemělo. Zůstane vám tedy v inventáři. A jedna tak... Kde to je? Tady to je. A jedna taková... co to je? Aura light, nechci. Jedna taková rada, nepokoušejte se vyvolat dvě očička, protože vás to okamžitě zabije. A jo. Tak se tady ještě teda... Když máme ten čas, tak to tady všechno tak nějak vrátíme do toho, do beden, tenhle bordel, abychom měli místo. Truhlu, kam dáme truhlu? Truhlu dáme asi sem. Tak, těch truhel tady mám teda víc než dost. Mám nějakou truhlu s vybavením? Nemám, mám truhlu se sochama, tak tohle to bude truhla s vybavením třeba. A nebo ta zlatá bude s vybavením, děláme. Zlatá, tam budeme strkat všechno naše vybavení. Ještě, já myslím, že mám tady nějakou truhlu s vybavením, že to taková na půl, tady mám kyblíky a... já jsem si chtěl dělat nádoby a já mám nádoby, tak proč jsem si chtěl dělat nádoby? Teda nevím, uděláme si takovou menší výzdobu tady zatím, když čekáme. A uděláme si... Tady jsou nějaký baňky a pak si tam dáme ještě nějaký vázy a takhle. A pro vás jsem někam odložil. Ten je mi v podstatě k ničemu. On se z toho dá ještě mám pocit něco udělat, ale v současné chvíli jakože ne, děkuji. A jo, já myslím, že to je všechno tak nějak. Jo, ale tady zlatý rybky tady jsou, tak se je zabijeme. A tady mi vyrostla kytka, tak díky, zlatá rybko. Rybičko. Pum. Máme tady. Ještě semínka nám spadly, tak si rovnou zasadíme. Uhni, rybko. Kam jdeš? Bah. Tak. To je všechno. Hele, kytka. Yellow marigold. Tak, to si taky uložíme. Z toho jdou, musím, že dělat nějaký ty barvy. Ale dolů, pak to máme, máme to tady, tady se dáme Daybloom a rybičku si dáme sem. A kytku ještě jednu tady máme vlastně tohle z toho, jo, žlutá barva se z toho dá dělat, tak, výborně. Máme tady něco, co bychom chtěli ještě objevit, než přejdeme k vyvolávání monster, které nás příšerně a nechutně zabíjí. To je hodně dole někde. Co kdybychom se vydali na průzkum povrchu? Tohle už je docela dálka. Tak pojďme doprava. Máme čas ještě nějaký asi. O, prší. Je hnusně. Hele, mám tady akvárko dole vpravo v příkopě. To je paráda. Tak. Jak se otevři. Já už jsem to zase pěkně dlouho nehrál a... to ovládání je takové... A vezmeme si rybky. Rybičky. Tak, nahoru a jdeme. Bam, bam. Tak. Třeba cestou najdeme taky ten oltář, kde se to dá vyvolat a... já jsem chtěl nahoru. A vyvoláme to tam, no. Nebudem to muset... Hele, tohle se hodí. Tak, Daybloom se hodí. To taky Daybloom není, to není. To vypadá úplně jinak. tak. Pum. Hele, to je lítající ryba. Tak si zkusíme zasáhnout. Pšu! Jo, to je boomerang, já myslím, že mám luk. Ho mám na trojce, ne na čtyřce. Wow! Chcípni slisko. Tak. Bum.
Jú, to jsou stromy, to si asi natěžím. Ale ne krumpáčem, ale sekerou. Tak, to jsou pěkně vysoký stromy. Že bych to tady vysadil. Si nepamatuju. Všechno to pozbíráme, dřevo nějaké asi budeme potřebovat stejně, protože budeme rozšiřovat náš tam baráček. To pořádně rozšíříme. Lítající ryby. Tak. A její kamarád s deštníčkem. Au. Jo. To jsem radši asi neměl zpívat, nebo přijde osa a zruší mi video i s celým kanálem. A tak. Huhuhu. Wow, tady to teda potemnělé. Tyhle šmejdi bolej. Tak. Ale tady si postavíme takový, asi tady vždycky stavím, ono to totiž jde docela hluboko tohle. To jsem už hrál. Au. A hele, co je tohle? Nic. Nic to není. A on člověk teda spadne a je pěkně v hajzlu. Já jsem tam ani nemusel stavit. Ale máme si tady nějaký louče, ať vidíme, tady není taková tma. A fakt si to tady všechny tyhle mezery zastavíme, protože až budeme tady zbaběle prchat, tak určitě do nějaký spadneme. Hele, zemři. Dáme si tam luk. Wow, to si nebudem plítvat tyhle ty. To si necháme na bose. Zemře. Tak. Pojďme pokračovat dál, tady bychom se akorát zdrželi s těma šmejdama. Jo, to jsem chtěl zastavit. Tak. Ne, Teda takhle z obou stran na mě, to si dovolujete nějak hodně. Jenže tady je taková tma, že nepoznám, jestli už je opravdu tma, nebo jestli to je jenom tma. Tady tma. to je mrtvola, tak nic. To tady takhle zastavíme znova. Jo, myslím, že už se blížíme na konec corruption, protože se trošku rozednívá. To jsi nečekal, co? Že po tobě takhle půjdu. Ty taky jsi to nečekal. Hele, truhla, no super. A další nějaký věci tady jsou, já se tam nedostanu, tak tady vysekám hezky pěkně, to, co jsme našli, pěkný prd, ne, jo, pěkný prd, hazecí nože a swiftness potion, to nepotřebujeme, au, jo, nějak na mě dej kejchan, tak možná, ne, dobrý. A co si tady, tu, jo, to je džungle. Je to bylo asi... Ne, je to netopér, já myslím, že to byl jenom ptáček a ten by asi umřel hned, kdybych na něj takhle útočil. Proč po mně jdeš ještě v džungli, ty šmejde? Vedle. Nasah. Tak, tady se taky takhle jakože postavíme. Tam je nějaký železo teda. Jau. Ale piraně. Tak, co je tohle z toho? Nic. A mohli bychom si... Jo, skvělý, vystřelil jsem si šíp úplně zbytečně. Týmo. Tak, mohli bychom si tady pokácet nějaké tyhle ty stromy. Oni jsou docela vzácní. Tak. Mahguny. Je to mahgun? Vlastně mahguny. Wow. OK. To asi spadneme dolů. Co? Tak nespadneme, protože že si tady uděláme nějaký most z hlíny. Máme kouzelnou znášející se hlínu. A ale je zírko.
Tak to si jaký postavíme tady. A nepostavíme, klesáme ke dnu. A utočí na nás masožravé lítající ryby. To jsem teda nechtěl, ale tak budíš. Tak. A tam už stejně nemůže spadnout. Ne, pokácíme si strom. Šmejde. Šmejde, tak. Ale stříbro. Stříbro! Ta šup. Kdyby tady aspoň tak byl ukazatel času, no on je, když si uděláte hodinky, ale tak nechci plýtvat. Co to je zlato, že jo? Zlata se dají udělat hodinky. Nechci plýtvat zlato na hodinky. Když ho potřebuju na zbroj. To se nepřitáhneme, tak nic. Možná už to vypadá, že se trochu rozedňuje. Teda rozedňuje. Jo, já dneska kecám, to je nevěřitelný. A to chci dneska natáčet víc videí, tak to bude fakt vtipný. A... A další corruption. No, to je nějak dost tady. No. Flying fish banner. Jo, to jsou ty... Taky ty vlajky, nebo co to je? Ježišmarjo, co po mně chcete? Já vám nechci nic dělat zatím. Ale až budu silnější, tak vás všechny pozabím. Aha. Uhu. Nazdar. Teď už mě nedoženete. Tak jo, doženete. A je po vás, vidíte? Nezahrávejte si se mnou. Co je tady? Nic. Jo, louče. Uj. Tak, už je pěkná tma, takže teď to... Teď si já se dostanu domů. A bude zase den. No, teoreticky bych se mohl nechat zabít. A byl bych tam okamžitě. To je plán. Jak jsme daleko? Pěkně daleko. Oh no! Co to je? To je krvavá... Blood Moon Rising, ježiš, to něco dělá, že jo? To se něco stane. Hele, já se nechám zabít. Přijde jenom o pár peněz a budu zpátky, budu zpátky doma a budu si moc vyvolat to oko. Jo, jenom doufám, že když je teda ten Blood Moon a všude to je krvavý, takže to bude extra eňňňňo to oko, že to bude fakt teda stát za to. Co všechno máme? No, máme. Jo, ono možná jak je ten Blood Moon, tak je víc těch potvor, protože mám taky pocit, že jich je tady docela dost. Tolik jich tady nebývalo. Tak. Ale ono nás to nevyléčilo, to je zajímavé. Ježiš, oni si otevírají dveře. Cože? Oni si... No, tak mám taky pocit, že oko asi nebude teďka. Asi bláho. To je fakt, že jo? Oni si tady chodí jak chtějí. To je soukromý pozemek, zombíci. Zapte tohle aspoň, Daniel, ať mě neotravuje furt. Soukromý pozemek, šmejdi, vypadněte, vole, tady. Odsáď, jo? No, to je paráda teda. Takže jsem tady v obležení zombíků, to je nějaká zombí apokalypsa. Asi na nás padla, nebo co. Počká, jsem se ani nepodíval, jestli i můj příkop je červený. A teď tam bude asi docela dost. Ježíš, tady je těch... Kde se berou? Já to mám zastavěný tady. Tady nemají kudy projít. Oni si tady normálně jenom takhle jako mírnik, stírnik zobjevujou. To je nehorázný.
Ale všichni budou padat teda dolů. Všichni teda spadne teďka. Šup. Škoda, že nejdou dát dolů nějaký kopí, na který by se napíchli. Utíkej, Danieli, já tě zachráním. No, tak super. Takže z boje s bosem se opravdu víc nedí. A pomalu se z toho stává taková ta... takový ten takzvaný running joke, jakože se na to furt... Jo, a možná přijde i kouzelník. Jo. Jakože to teďka to už určitě bude a ani ve 125. epizodě se k tomu nedostanu. Ježíš, 125 epizod, ale představte si, že bych dělal 125 epizod jenom tohodle. Oh, to ne. To ne. 125 epizod teda rozhodně ne. 110 možná, ale 125 ne. A chcípně. Já bych tam naházal bomby, ale tím si trošku zničím příkop. Má cenu vůbec zavírat ty dveře, když si ho otevírají. No, hele, tak asi tam hodíme pár bomb, protože tohle začíná být docela vtipný. Zabijeme tady to oko. Dělej. Pojď sem na mě. Šup, šup, tak. Ježišimaria. Nemůžu přepnout ani na ten boomerang? Tak. Ježiš, to má krátkej dosah. To je pěkně slabý boomerang. Tak, ještě tebe. Jož, proč do toho začne? Tak, máme bomby, máme dvě. Hele, asi tam dám tuhle, tu, která se přilepí. To bude možná nějaký lepší. Uj. Tak. A jo, oni jsou teďka ale všichni tudy. No. Prásk. A vedle. Tak, běžte na bombu, běžte na bombu. Prásk. No, tak se souboje s bossem toho to fakt dneska nebude, protože jestli mi jdou dobře hodinky, tak máme už 22 minut a uhý, tak zavřeme si dveře, což je naprosto teda zbytečný, ale tak jakože já bych to asi s otevřenýma dveřma nevydržel. By se projevila moje obsesivně kompulzivní porucha. Nemůžu být s otevřenýma dveřma. A... takže všechno to zavřem. No hele, jako nemůžete mi to mít za zlý. Byl jsem připravený, chtěl jsem jít do toho, mám všechno vlastně... Jo, jsem připravený se vším všudy, mám baňky, mám zbraně, mám zbroj, mám prostě všechno. Že jste tady tak debilně udělaný, kdo to tady stavěl, jako normálně tohle to. To teda nechápu. Mám platformy tady, tak. Tak. No, je trošku inteligentnější. No, tak. Příště asi, no. Asi příští epizodu. A to už teda opravdu. Protože to už trvá nějak moc dlouho. Tak jo, hele. Já to pro dnešek ukončím. Já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte like. Pokud máte nějaké připomínky, tak víte kam, že jo? Tam dolů, do těch komentářů, do toho okýnka, kam to napíšete. A pokud se vám to fakt jakože hodně líbilo, tak můžete rád to odebírat, já budu rád. A budu aspoň vědět, že v tom mám pokračovat. Tak jo, ještě jednou díky a čau.